chodil jsem na pražské gymnázium nad Štolou, údajně exkluzivní gymnázium, a byla to nejhorší doba mého života. Oni nás tam totiž naprosto tvrdě nutili biflovat ze dne na den. Jedna z nejhorších věcí, kterou jsem tam kdy zažil, my jsme měli v biologii takový obrovský přehled asi 50 kamenů a jejich charakteristik, a my jsme se u každého museli asi 5 těch nebo 8 těch charakteristik naučit nazpaměť. Tohle to angažuje krátkodobou paměť a je to naprosto k ničemu, protože za 2 měsíce to vůbec neznáte. Jediné, co jsem se ze školy kdy naučil nebo zachoval jsem si, bylo, když jsem dělal projekty. A prosím, tohle je strašně důležité. Podívejte se na YouTube na rozhovor Britských listů s finskou pedagoškou paní Suzanou Backmanovou, která vysvětluje, jak to dělají ve Finsku. Oni se soustředují na výuku jevů přes nejrůznější předměty školní. To znamená, třeba jim dají úkol těm žákům, aby zjistili, jak vzniká globální oteplování, a ti používají při tom projektu informace z biologie, z techniky, z historie, z jazyka a tak dále. Druhá věc. Moje děti v britských školách od samého začátku, od první třídy, se učili psát. Nejprve to byly krátké prostě texty, postupně během let školní výuky se to prohlubovalo, a když já učím dnes na vysoké škole britské studenty, oni umějí psát kritické eseje, kritické zhodnocení jevů. Je velmi špatné, že existují v Čechách hlasy, že škola má připravovat techniky pro jednotlivé provozy v průmyslu. To je naprostá blbost, blbost a blbost. Vzniká revoluce umělé inteligence, tyhle ty lidi vůbec nebude potřeba, nevíme, co bude potřeba, musíme připravovat obecné terciární vzdělávání, terciální sféru, a musíme mít schopnost učit se z chyb, vypracovávat takové lidi, kteří budou kritičtí, budou sebevědomí, budou ochotni riskovat. Poslední věc. Ministerstvo školství, české školství je podfinancováno v porovnání třeba se skandinávskými zeměmi. Mělo by z něho vzniknout silové ministerstvo, protože školství bude v nadcházející revoluci jednou z nejdůležitějších věcí a školství bude jeden z nejdůležitějších oborů. Česká republika buď přežije, nebo zahyne. Děkuji vám za pozornost.